Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 19. května, venku je nádherně, já vám přeji samozřejmě příjemný den a pěkný poslech, nicméně hned první článek našeho surfování po různých serverech dnes pěkný nebude, ale potom přijdou i informace pozitivnější. Začneme naproti proudu Parlamentních listů tím nikoli povzbudivým článkem, který vyšel dnes, který napsala Viktorie Nikiforová a jehož titulek zní Důsledky koronavirových opatření, kolaps trhu s bydlením, nájemníci brzy na dlažbě, nájemci v bankrotu, hypoteční katastrofa nových rozměrů, pouliční holota terorizující město, cíle dosaženo, střední třída je na dně. Viktorie Nikiforová popisuje vážné důsledky karanténních opatření, které na západě povedou k těžké systémové krizi na trhu s bydlením, horší než v roce 2008. Koronavirová krize má stále závažnější dopad na ekonomiku a každodenní život obyčejných lidí v mnoha zemích. Já tady k tomu jenom podotknu, že to bylo takto plánováno a že koronavirus v tomto smyslu nic nezavinil, ale byl zvolen mimo jiné právě proto, aby zakryl blížící se hlubokou ekonomickou krizi, aby to právě na koronavirovou pandemii mohlo být svedeno. To je jenom upřesnění a teď pojďme na další fakta. Nyní dochází ke kolapsu nájemního systému bytových prostor. Nájemníci, kteří zůstali bez práce, již nemohou platit nájemné majitelům domů. Problém mají i ti, kdo si vzali hypotéky na domy a byty. Proč koronavirová omezení spustila systémovou krizi v ekonomice? V první vlně krize nastal masivní nárůst nezaměstnanosti. Jen v USA přišlo za poslední 3 měsíce o své výdělky více než 30 milionů lidí. Za poslední 3 měsíce přišlo úplně zřejmě tedy, jestli tomu správně rozumím, o výdělky více než 30 milionů lidí pouze v USA. Druhá vlna přinesla platební neschopnost nájemníků bytových prostor. Navíc 1. května vypršela pronajímatelům v USA poslední lhůta pro měsíční odvody. Téměř třetina amerických nájemců nebyla schopna nic zaplatit. Situace v evropských zemích je o něco lepší, nicméně i tam velké množství nájemníků bylo nuceno pozastavit své platby nájemného. Podtitulek Pofidérní pomoc. Na státní úrovni byla rychle přijata některá opatření. Více než 20 zemí, včetně Španělska, Velké Británie a Německa, urychleně přijalo zákon zakazující vystěhování nájemníků z pronajatých bytů a domů před ukončením karanténních opatření, i když nemohou pronajímatelům platit nájemné. V USA vyhlásili moratorium na vystěhování dlužníků starostové velkých měst. Pohybuje se od 1 do 2 měsíců. Samotné nájemné však nikdo nezrušil. Tyto peníze budou jednoduše započítány na dluhový účet, který budou nájemníci nuceni splácet pronajímateli po ukončení izolace. V zemích jako Řecko a Španělsko sice velkým majitelům domů stát nařídil snížit nájemné o 40 až 50%, ale stále mají dostatek prostoru k tomu, aby se z této vyhlášky mohli vykroutit. Kromě toho jsou vládní záruky za nemožnost vystěhování velmi selektivní. V USA se například vztahují pouze na ty byty a domy, které jsou zakoupeny na hypotéku.
protože hypotéka je pojištěna federálními agenturami. To není víc než čtvrtina všech nemovitostí, které se pronajímají. Majitel navíc nemusí informovat nájemce, že má právo na bydlení bez placení nájemného. Ať už je to jakkoliv, na konci karanténních opatření se očekává, že nájemníky čeká lavina vystěhování. Velice barvitě to popsali v londýnské městské radě. A platí to především pro vysoce žádané bydlení ve velkoměstech. Podtitulek: Žalostní nájemníci. Již nyní se nájemníci, kteří ve Spojených státech ztratili práci, snaží organizovat stávky nájemníků a naléhají na vládu, aby nájemné zrušila nebo za ně zaplatila. Prakticky však nemají žádnou naději. Vedle toho důvěřiví nájemníci, kteří dosud platili tisíce dolarů za nájemné v San Francisco, čelí hrozným životním podmínkám. Problém je v tom, že místní úřady nejdražšího amerického města se během pandemie rozhodly z ulice odstranit armádu bezdomovců. Ubytovali je v hotelích na útraty města a aby nevycházeli do ulic a nešířili infekci, dostávají tam jídlo, pití, cigarety i drogy. Samozřejmě na náklady daňových poplatníků. Jakmile se roznesla zvěst o tomto ráji, do San Francisca se natáhly davy lidí bez domova. Celé oblasti města jsou zastavěny stany, v nichž přivandrovalci přespávají. Na ulicích prodávají, kupují a užívají drogy prakticky 24 hodin denně. Chodníky se změnily na záchody pod širým nebem. Celý ten chmurný obrázek zahrnuje rvačky, nadávky a obrovské množství pochybných osobností. A to vše se děje pod okny lidí, kteří přišli do San Francisca za prací a studiem a pronajali si tam bydlení za neskutečně vysoké ceny. Rozlobení obyvatelé se obrátili na městské úřady se žádostí o odstranění bezdomovců z ulic, ale jejich politicky nekorektní požadavek dosud nebyl vyslyšen. Podtitulek: Problém pronajímatelů. Strádání rodin, kterým hrozí rychlé vystěhování, samozřejmě vzbuzuje soucit. Většina majitelů domů, zejména těch malých, však riskuje víc než jejich nájemníci. Ve skutečnosti přehnané ceny evropských a amerických nemovitostí vedly v poslední době k trvalému trendu. Lidé si koupili dům nebo byt na hypotéku a poté svůj majetek celý nebo jeho část pronajali. To jim pomáhalo platit hypotéční splátky. Vedle toho i dokonce velkým majitelům domů, kteří vlastní několik nemovitostí, zbývá po všech platbách, komunálních, daňových, hypotéčních, jen velmi málo peněz. Investoři do toho šli s tím, aby vydělali peníze, ale rychle si uvědomili, že povinné platby jim pohltí téměř veškerý příjem. Hospodářské noviny CNBC.com měli nedávno s takovým nájemcem rozhovor. 24-letý Garrett Romelo novinářům řekl, že vlastní tři pronajímané nemovitosti. Půlku domu v Pittsburghu, garzonku ve Virginii a byt se dvěma ložnicemi v Marylandu. Zní to působivě. Bývalý voják Romelo pronajímá půlku domu, garzonku ve Virginii a jednu místnost ve svém bytě v Marylandu, kde zároveň žije. Tomu vynáší asi 40 tisíc dolarů ročně. Po zaplacení hypotéky, komunálních
služeb a daní mu však zůstane asi 3,5 tisíce dolarů ročně. Proto jeho hlavní příjem pochází ze zaměstnání. Pokud práci ztratí, pak samozřejmě z pronájmu žít nedokáže. Přitom Romelo na garzonku ve Virginii a byt v Marylandu vynaložil v letech 2018 až 2019 více než 600 tisíc dolarů. Jeho měsíční platby za obsluhu dluhu a na údržbu nemovitostí činí téměř 10 tisíc dolarů měsíčně. To je celá jeho mzda finančního poradce. I malé přerušení plateb nájemného společně s dluhy ho donutí nemovitosti prodat. Nyní jsou miliony takových malých majitelů nuceny platit za hypotéky a komunální služby, zatímco nájemci jejich bytů si užívají koronavirové prázdniny. Nicméně, i kdyby bylo možné současné nájemníky vystěhovat, není zcela jasné, kde by se potom našli noví nájemníci. Lidé, kteří ztratili zaměstnání, jsou nuceni se vracet ke svým rodičům nebo žít s přáteli či příbuznými. Na nájemné nemají peníze. Podtitulek: Hrozba deprese. Existuje reálné nebezpečí, že lidé zatížení hypotékami začnou své nemovitosti masově prodávat, což povede ke kolapsu cen nemovitostí a k opakování katastrofy z roku 2008. Ale v mnohem větším měřítku. Spouštěcím mechanismem tehdejší velké recese byla právě krize na trhu s bydlením. Ve snaze zabránit opakování této tragédie se úřady snaží poskytovat odklady hypotéčních splátek. Ve Spojených státech však má majitel domu právo na odklad splátek pouze tehdy, pokud v něm dovolí bydlet svým neplatícím nájemníkům a pokud je jeho hypotéka pojištěna velkou bankou nebo federální agenturou. Tyto podmínky ovšem, jak již řečeno, splňuje méně než čtvrtina hypotéčních majitelů nemovitostí. Zcela zrušit hypotéční splátky na určité období také nelze. Například v USA banky často prodávají hypotéční práva penzijním fondům. Pokud se hypotéky přestanou splácet, penzijní fondy zkrachují a to by vedlo k tomu, že o úspory přijdou stovky tisíc lidí, kteří přitom nemají nic společného s problémy majitelů domů a jejich nájemníků. Tím vším se z obyčejných ekonomických potíží stává vpravdě systémový problém. Navíc vznikl dlouho před pandemií. Koronavirová krize ho jen obnažila. Nemovitosti v Evropě a v USA jsou po dlouhou dobu neuvěřitelně nadhodnocené. Náklady na jejich údržbu také rostly obrovským tempem a výrazně převyšovaly růst mest. Podtitulek: Konec střední třídy. Západní mileniálové neměli na výběr. Byli nuceni nekupovat, ale pronajímat si nemovitosti. Na rozdíl od východních zemí, kde je vysoký podíl vlastníků bytů, což bylo způsobeno tím, že končící komunistický režim odprodával státní a družstevní byty lidem v uvozovkách za hubičku, se v rozvinutých evropských zemích podíl domácnosti žijících v podnájmu pohybuje mezi 35 až 48%. Každá krize na tomto trhu má proto zásadní význam pro celou ekonomiku v uvozovkách zlaté miliardy. V USA se podíl vlastníků domů dosud držel na vyšší úrovni, okolo 65%. Je však třeba mít na paměti, že mezi tyto majitele domů patří rodiny, které za své nemovitosti dali stovky tisíc nebo dokonce miliony dolarů a
nyní platí hypotéku. Vlastnictví domu nebo bytu se pro ně zhoršuje příliš vysokými platbami bance. Komunální služby a daně také zabírají velkou část rodinného rozpočtu. A pokles cen nemovitostí povede k rychlému bankrotu těchto rodin, protože dluh bance nebudou schopni splatit ani po prodeji domu pořízeného z hypotéky. Upadající střední třída po dlouhou dobu přežívala tím, že se snažila nějakým způsobem pronajmout svou nemovitost na dlouhou či krátkou dobu. Nyní, jak se zdá, je životní způsob pronajímatelů minulostí a tím rovněž definitivně končí střední třída jako taková. Dost možná právě o tohle šlo. Tak to byl článek Viktorie Nikiforové, který vyšel na Protiproudu dnes, a podíváme se ještě na jeden článek z Protiproudu ze včerejška od Alexandra Charalužného. Jehož titulek zní: Evropská unie začíná se znárodňováním. Při krizi padá i mantra o nedotknutelnosti soukromého majetku. V USA i Německu chystají totéž. U nás ostatně také. Evropská komise už si brousí zuby. Vydá se celý Západ čínskou cestou? Alexandr Charalužný komentuje chystaná majetková opatření Evropské komise a vlád řady států, při nichž jdou stranou proklamované demokratické a tržní hodnoty Západu. To, co se dnes děje ve světě, umožňuje realizovat věci, které se ještě před 6 měsíci zdály být naprosto nepřípustné a nemyslitelné. Například uzavření hranic mezi státy Evropské unie, faktické ukončení schengenského prostoru, nezaměstnanost v USA je na úrovni velké hospodářské krize. Pokles cen ropy nejenže neskončil na nule, ale dokonce dosáhl záporných čísel. Kdo by si to dokázal představit ještě v předvečer začátku nového roku 2020? A to nemluvíme o tom, že se pod zámek dostala doslova většina lidstva, které do té doby tak náruživě využívalo svobody pohybu v přítomném světě. A nyní vše došlo až ke znárodňování podniků v zemích, kde bylo podobné počínání patřící spíše k socialistickým a komunistickým praktikám považováno téměř po celou dobu jejich historie za nemožné. Podtitulek: Bolševické recepty Evropské komise. Tady jenom upozorňuji na to, co jsem již několikrát vysvětlovala, a sice, že slovo bolševismus nebo bolševik má úplně jiný význam, než v jakém je používáno. Takže autor v tomto případě naskočil na záměrnou dehonestaci toho slova. Rozhodně tu nejde o přehánění. Evropská komise oficiálně oznámila záměr znárodnit podniky a společnosti, které byly nejvíce postiženy krizí koronavirové pandemie, čímž dala jasně najevo, že v současných podmínkách již zcela nepokrytě ustupují abstraktní demokratické a tržní hodnoty do pozadí před potřebou zabránit totálnímu hospodářskému kolapsu starého světa. Jak se dalo čekat, podobné nouzové opatření pro Západ, jehož celý systém hospodářství je, alespoň deklaratorně, založen na nedotknutelnosti a svobodě soukromého kapitálu, se zavádí s mnoha výhradami. Například podniky, v nichž by se měl státní vlastnický podíl stát úlitbou za jejich přežití, musí trvale přispívat k v uvozovkách vytváření systému a jejich činnost musí zapadat do rámce v uvozovkách inovativních, digitálních nebo environmentálních požadavků, o jejichž zavádění do života usiluje Evropská unie.
Celé toto dílo se neobejde ani bez kolosální byrokracie. Částečně znárodněné společnosti budou muset potvrdit úplné zastavení výplat dividend a bonusů svým akcionářům a podávat podrobné zprávy o tom, na jaké potřeby vynakládají každé euro z pokladny. Přitom se dopředu zdůrazňuje, že stát nebude mít vlastnický podíl v zachraňovaných společnostech a firmách déle než 6 let. Pokud se dílo záchrany prodlouží a firma jednoduše nebude schopna dlouhodobě přežít bez státní podpory, čeká na ní alespoň restrukturalizace. Nicméně 6 let je značně dlouhá doba a nikdo nemůže spolehlivě předpovědět, jak se vše bude vyvíjet po odeznění krize. Podtitulek Qui bono? V každém případě Peter Altmaier, německý ministr hospodářství a energetiky, uvedl, že takovéto zoufalé kroky jsou nyní nezbytné a Evropská komise tvrdí, že znárodnění části ekonomiky je patrně jediný způsob, jak se vyhnout závažným sociálním důsledkům krize, jako je masivní nezaměstnanost a schudnutí obyvatelstva. Mimochodem, mezi prvními společnostmi, které dnes žádají o státní podporu v Německu, je jeden z největších leteckých dopravců v Evropě, Lufthansa. Již jinak hrozí úplná likvidace. V České republice jsou na tom stejně Smartwings, někdejší československé aerolinie, které neskrachovaly ani za velké krize ve 30. letech minulého století. Podobnými myšlenkami se zabývají představitelé velmocí na obou stranách oceánu. Není to tak dávno, co o hypotetické možnosti státní podpory pro americký ropný průmysl, který je na pokraji bankrotu, hovořil ministr financí USA Steven Mnuchin. A kromě jiných mechanismů vypracovaných jeho ministerstvem pro podobné situace, vyzval rovněž k poskytnutí pomoci těžebním firmám z prostředků federálního rozpočtu výměnou za vlastnický podíl v nich. O nic tak překvapivého zase nejde, zejména s ohledem na to, že nejúspěšnější překonání ekonomických důsledků COVID-19 dosud prokázala Čína. Země, jejíž ekonomika je přes všechny tržní rysy pod přísnou kontrolou a dozorem státu. A jak se ukázalo v těžkých dobách, ekonomika Západu, na rozdíl od komunistického Pekingu, není schopna přes všechny legitimní i nekalé páky postavit se zničujícím procesům, které na ni dopadají. Základní otázka ovšem zní, kým a do jaké míry je tato krize uměle spuštěná a komu vyvolávání takovýchto apokalyptických krizí prospívá. Koncentrace majetku v rukách stále mocnějších států v podstatě směřuje k čínské cestě a není tím myšlen projekt PAS a stezka. Já si na rozdíl od autora tohoto článku myslím, že je správné, aby se vrátily větší pravomoci do rukou státu, a to včetně vlastnictví strategických podniků a samozřejmě také strategických surovin. Všechno ostatní může zůstat v soukromých rukách v rámci tržního mechanismu, ale je spousta odvětví a také podniků, kde ty tržní mechanismy jsou vysloveně nevhodné. Například zdravotnictví, podívejme se na to, co se stane, když se z farmaceutického průmyslu a ze zdravotnictví stane prach sprostý kšeft, a tak bychom mohli pokračovat, koneckonců i třeba školství, kde
bylo umožněno, aby vznikaly nejen soukromé střední školy, ale dokonce i soukromé vysoké školy, a o úrovni absolventů takových škol si můžeme rozhodně myslet své. Neříkám, že každá taková škola je nekvalitní, ale u nás je nekvalitních vysokých škol, které v podstatě lidem dají tituly za to, že tam chodí a platí školné, tak takových škol je mnoho. Čili rozhodně je potřeba posílit roli státu a zdá se, že nastává období, kdy k tomu jsou nejen příhodné podmínky, ale je to dokonce nutnost, protože jinak se svět propadne do naprostého chaosu. Konec konců vidíme, jak to dopadá, když stát plní pouze roli pohůnka oligarchů nebo velkých nadnárodních koncernů. Čili tam je potřeba vyvážit oba dva ty principy státní vlastnictví, jak již jsem říkala, u strategických podniků a všude tam, kde z podstaty jsou ty činnosti, které jsou pro stát a pro lidi potřebné, málo výdělečné, nikdy nebudou komerčně výdělečné, anebo potom je z toho takový paskvil, jako například to zdravotnictví. Stačí se podívat do Spojených států amerických, jak tam to vypadá. No a zbytek těch podniků samozřejmě může zůstat a dokonce by měly zůstat v soukromých rukách. Další formou vlastnictví, která by mohla být vysloveně prospěšná, je družstevní vlastnictví, tak jak to pamatujeme ještě z dob socialismu, anebo v současnosti umožnit zaměstnancům, aby si kupovali akcie společností, ve kterých pracují. Konec konců touto cestou částečně a chvíli jsme i po listopadu 89 šli a vůbec to nebyl špatný nápad, byl životaschopný, ale potom jsme se bohužel velice rychle stali kolonií. Veškerý majetek se dostal do cizích rukou, no a výsledky toho všeho známe. A pojďme dál, nicméně zůstaneme ještě u ekonomiky. Dnes na iDNESu vyšel velmi zajímavý článek. Pomoc hlavně nejpostiženějším zemím, pro Česko nefér, vytkl Babiš Evropské unii. Český premiér Andrej Babiš se staví kriticky k návrhu Francie a Německa na evropský záchranný program po pandemii koronaviru o objemu 500 miliard eur, což je 13,8 bilionů korun. Vadí mu, že by peníze měly jít přednostně nejvíc postiženým zemím. Česko podle něj nemůže být trestáno za to, že situaci relativně dobře zvládlo. Babišovi se nelíbí také princip, že si peníze půjčí Evropská unie jako celek. Řekl to v úterý novinářům po jednání premiérů Visegrádské čtyřky s německou kancléřkou Angelou Merklovou. Česko podle Babiše vyšlo z pandemie dobře, protože na ni dokázalo rychle zareagovat. Bylo by nespravedlivé, kdybychom kvůli tomu, že jsme byli úspěšní, byli penalizováni, řekl premiér. Vadí mu i to, že by si peníze měla půjčit Evropská unie jako celek, protože podle něj není vyřešena otázka ručení za půjčku a Česko by nemělo doplácet na to, že na rozdíl od jiných zemí je po jeho dluhopisech poptávka. Podle Babiše se v Evropské unii povede o francouzsko-německém návrhu ještě tvrdá debata. Merklová s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem v pondělí oznámili záměr vytvořit evropský program na hospodářskou obnovu po krizi způsobené koronavirem. Podporu z fondu mají dostávat země a sektory nejhůře postižené pandemií. Na vzniku fondu se musí dohodnout všechny země 27.
Peníze, které si EU má svým jménem půjčit na finančních trzích a které pak bude splácet v horizontu několika desítek let, podle Berlína a Paříže zlepší konkurenceschopnost evropského hospodářství a podpoří mimo jiné investice do digitalizace a ekologie. Právě k modernizaci v těchto dvou oblastech se společné prohlášení výslovně hlásí. Babiš v úterý řekl, že by považoval za logické, kdyby si EU půjčila jen tolik, o kolik se propadnou příjmy do víceletého finančního rámce Unie kvůli propadu HDP jednotlivých členských států. Odhadl to na 110 miliard eur. Zdůraznil také, že peníze z fondu by se měly poskytovat formou dotací. O půjčky se podle něj mohou ucházet jednotlivé členské státy na finančních trzích podle toho, jak investoři hodnotí stabilitu jejich ekonomiky a veřejných financí. Nerada bych se mýlila, ale doufám, že ty peníze, které bude Evropská unie získávat takzvaně na finančních trzích, budou peníze těch, kdo mají být likvidováni, nemyslím fyzicky, ale finančně, nebo jim má být puštěno žilou. Jinými slovy, ty peníze budou půjčeny, ale nebudou těm, kdo je půjčí, už vráceny tím. Nepohodlné subjekty, které dostaly peníze na něco, ale teď už nejsou potřebné. Doufám, že to bude akce z tohoto ranku, tak tyto peníze už nebudou vráceny. A cílem je jednak ufouknutí finanční, tedy inflační bubliny a zároveň likvidace nepotřebných bank a nepotřebných subjektů. A zároveň nebo v dalším kroku by měla být likvidována i další finanční aktiva, takzvaná aktiva, ty deriváty a podobně, které jsou vlastně uměle nafouknuté peníze nebo uměle vytvořené peníze. To zapadá do onoho cíle, který má podle Valérie Pjakina celá ta korovinová aféra. Je to jeden z těchto cílů. V první řadě přeformátování světa, ale také upouštění bubliny a také částečné posilování národních států, jak o tom hovořil Valérie Pjakin od samého začátku. Nic z toho nedělá globální prediktor, protože by se najednou stal lidumilem, než kvůli, že by si uvědomil nějaké své chyby, ale dělá to proto, že jinak se mu řízení na planetě Zemi zcela zhroutí, nebo dokonce by mohla americká státní elita či takzvaná bažina či bažiny by mohly civilizaci úplně zlikvidovat. Jinak ten plán, tak jak ho prozatím představili, tak se mi zdá, že má spíš sloužit k rychlému rozpadu Evropské unie. K její další diskreditaci státy budou mít výhrady, plán se nepřijme a potom si budou půjčovat ty peníze, které už nebudou vracet, protože jsou to vlastně peníze v rámci té bubliny, kterou je potřeba upustit jednotlivé státy. To bych si uměla docela dobře představit a konečně by se blízklo na lepší časy a jako by se nám ukázala možnost toho zdroje záhadného, odkud bychom mohli čerpat ten bilion korun, jak hovořil zpočátku náš pan premiér Andrej Babiš, že dáme v případě krize do ekonomiky, do infrastruktury, že budeme investovat bilion korun, potom dokonce někde mluvil o 8 bilionech, to si myslím, že už bylo velmi přitažené za vlasy, ale proč by nebylo možné tímto způsobem získat bilion korun?
No a přece jenom, i když se snaží nás a Slováky v rámci V4 co nejvíce oslabit, tak ale přece jenom, pokud máme být jádrem nějakého dalšího celku, jakožto V4, tak nás nemohou nechat úplně beze zdrojů. Tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale toto nemusí být vůbec špatná zpráva, zejména hovořím o reakci našeho pana premiéra na onen představený plán Angely Merklové a Emmanuela Macrona. Teď se podíváme do Ruska, nejprve prostřednictvím serveru Nová republika. Státní převrat se sáskou na Medvěděva. Vzpouru oligarchů v lednu Putin zmařil. Je přesvědčení Averjanov. Článek vyšel dnes. Filozof a spisovatel Vitalij Averjanov v rozhovoru s listem Business Online sdělil, že v Rusku byl odvrácen státní převrat, který se nejenom rýsoval, ale už prováděl v plíživé podobě pokradmu. Expert přitom poukázal na evidentní znaky neplnění výnosů a nařízení prezidenta, což se stalo bičem pro ruský stát. Filozof a spisovatel Vitalij Averjanov v rozhovoru sdělil, že v Rusku byl odvrácen státní převrat. V důsledku toho oligarchové a v uvozovkách medveděvští členové vlády nezůstali v procesu, vyjádřil svůj názor expert. Proč Averjanov dospěl k těmto závěrům? Expert uvedl, že změny měly skokovitý charakter, což vůbec neodpovídá duchu Putina. Filozof nazývá prezidenta evolučním politikem, který není nakloněný prudkému porušení rovnováhy sil. V lednu jsme však pozorovali něco jiného. V prosinci prezident získal definitivní důkazy o spiknutí, které proti němu spřádali šéfové řady oligarchických klanů a vysoce postavení funkcionáři, včetně členů medvěděvské vlády, sdělil svůj názor v rozhovoru s listem Business Online. A dodal, že je to zlom. Podle názoru filozofa se zdá, že byl odvrácen státní převrat, který, jak se domnívá expert, se nejenom rýsoval, ale už prováděl v plíživé podobě pokradmu. Když vyjmenovával zjevné znaky této události, spisovatel uvedl neplnění výnosů a nařízení prezidenta, což se stalo bičem pro ruský stát a podrývání důvěry k němu. Podle vyjádření Averjanova to bylo obzvlášť jasné nebo obzvlášť jasně demonstrováno na příkladu důchodové reformy. O definitivní porážce spiklenců však filozof zatím nespěchá hovořit a upozornil na to, že v zemi boj elit neskončil, ale pouze vstupuje do ostré fáze. Pro Novou republiku vybrala a přeložila PHDR Vladimíra Grulichová, takže ten pán Averjanov se v tomto shoduje s Valeriem Pjakinem, který vlastně soustavně, nebo ne pořád, ale čas od času hovořil o tom, že ty pokusy svrhnout vládu a vyprovokovat Majdan, převrat nebo občanskou válku, že v podstatě neustaly za celých těch 5 nebo dokonce už 6 let. A v posledních otázkách a odpovědích hovořil Valerij Viktorovič dokonce o tom, že byl ohlášen Kyseljovem, což je vrchní šéf RIA Novosti a dalších zřejmě médií, takže de facto ohlásil pokus o další státní převrat, fašistickým převratem, to nazval Valerij Pjakin, dával do souvislosti i ty události v Rusku s událostmi okolo maršála Koněva a v uvozovkách pomníku vlasovcům u nás. Takže v tomto se pánové shodují, nicméně zdá se, že Vladimír Vladimirovič Putin nenechává nic náhodě a že
jsou, řekla bych, i rukavice dole a karty jsou vyloženy na stole. A určitě by to prezident Ruské federace neudělal, pokud by nevěděl, že je na to čas. Možná jste si všimli, na Parlamentních listech dnes vyšel článek Putin vytočený jako nikdy. 80 tisíc, jsem řekl. Vaše odpovědnost, lidi čekají. Celé Rusko vidělo. Ruský prezident Vladimír Putin ztratil trpělivost s některými hlavami federálních subjektů Ruské federace a dal jim to ostře najevo přímo ve vysílání hlavních zpráv na celostátním prvním kanálu. Nařídil totiž, že každý lékař, který se staral o nakažené nemocí COVID-19, dostane 80 tisíc rublů a podřízení gubernátoři jeho příkaz jaksi nevyplnili. Když neinformovaný nebo málo informovaný Čech sledoval v neděli dne 17. května zprávy ruského prvního kanálu, asi byl hodně překvapený, jak rázně dokážou ruské špičky jednat a dovést k odpovědnosti prostřednictvím videokonference gubernátorské špičky. Asi si těžko umíme představit, jak Babiš ve videokonferenci staví do latě kteréhokoli hejtmana a velmi důrazně mu vytýká nedostatky v práci a zdůrazňuje jeho osobní zodpovědnost za přijaté rozhodnutí. V rámci objektivity však musíme říci, že u nás je jiný model řízení než v Rusku. Nicméně zodpovědnost politiků za rozhodnutí, která přijímají, by měla být stejná všude na světě. Světu vládne koronavirus a tak i zprávy začínají informací o situaci a reportéři se věnují plnění příkazu prezidenta Putina o poskytnutí mimořádných odměn zdravotníkům v první linii. A to následovně. Lékaři dostanou 80 tisíc rublů, zdravotní sestry 50 tisíc a sanitáři a řidiči sanitek 25 tisíc rublů za přímou práci s pacienty. Jasně řečeno, jinak pochopeno. A tak se v reportáži střídají nespokojení lékaři, zdravotní sestry, záchranáři a ukazují výplatní pásky, kde mají vypočítánu odměnu řádově v tisícovkách nebo stovkách rublů. Úřednický šiml totiž zařechtal a kotový rukáv přeložil příkaz prezidenta do úřednického jazyka a odměnu začal vypočítávat podle skutečné doby, kterou zdravotník strávil s pacientem. Byl jsi u pacienta 5 minut, tak ti zaplatíme 5 minut. Byl jsi tam 25 minut, tak 25 minut. Zvláštní formuláře, zvláštní kontroly. Někde dokonce lékařce snížili odměnu za práci. Je sice záchranářka, ale není v první linii. Co na tom, že ošetřovala pacienta se zlomenou nohou, u kterého potom diagnostikovali COVID-19. To přece podle výkladu úředníků není první linie. Jednoduše zařízená pracovna prezidenta Ruské federace a videokonference s gubernátory jednotlivých krajů. Jasné prezidentovi otázky, vyhýbavé odpovědi. Kdo nařídil přepočet na minuty a vteřiny? Proč? Příkaz byl jasný. Peníze jste dostali na účty. Proč je nemá zdravotnický personál? Jeden z gubernátorů ustanovil komisi k vyšetření postupu. Ano, když se něco nechce vyšetřit a najít viník, tak se vždy ustanoví komise. Klidně ať pracuje, ale vás, pane kolego, budu osobně volat k odpovědnosti, protože to je jen a jen vaše odpovědnost a nikoli komise. Jestli peníze dojdou k lidem, zní tvrdá odpověď prezidenta překvapenému gubernátorovi, který se nezmůže na odpověď.
Předseda vlády Mišustin: peníze znovu posíláme do jednotlivých gubernií. Na obrazovce se ukazují čísla linek pro zdravotnický personál pro případ, že peníze nedostanou. Zítra si osobně vše zkontroluji, říká v závěru Putin gubernátorům. Lidé nemají čas schánět papíry, potvrzení, dokumenty. Potřebují pomoc tady a teď, nikoli za týden nebo měsíc. Reportáž končí. Moderátorka potvrzuje, že se k tématu vrátí v pondělí. Platí důvěřuj, ale prověřuj. Tak vážení a milí přátelé, myslím si, že v tomto případě jsme svědky přísloví, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá, v praxi. Gubernátoři nejen, že si chtěli ty peníze schrábnout, ale zároveň chtěli podkopat důvěru v prezidenta Ruské federace, pana Vladimíra Vladimíroviče Putina. No a my jsme měli možnost, nebo tedy hlavně Rusové měli tu možnost, vidět v přímém přenosu, jak je to doopravdy a kdo je ve skutečnosti potápí. A pan prezident to není. Ovšem, mnozí lidé z aparátu státního a z jednotlivých gubernií rozhodně ano. V tom Rusku je to úplně stejné jako u nás a prakticky všude jinde na světě. Státní aparáty, státní správa, samospráva jsou všude doslova prolezlé rakovinou těch amerických státních elit, respektive jejich pohůnků a slouhů. Proto je tak těžké to vykořenit. Bude to ještě asi chvíli trvat, ale blízká se na lepší časy, a to stále víc a víc. Trumpův advokát Giuliani řekl, že Porošenko a Biden spustošili Ukrajinu. Tuto informaci se můžete dozvědět na serveru Politika, respektive 112.ua/politika. Trumpův advokát Giuliani řekl, že Porošenko a Biden spustošili Ukrajinu. Bývalý starosta New Yorku a právník amerického prezidenta Donalda Trumpa Rudy Giuliani začal zveřejňovat na Twitteru důkazy o tom, že moc na Ukrajině převzala správa bývalého amerického prezidenta Baracka Obamy a jejich agenturní síť na Ukrajině pod vedením bývalého ukrajinského prezidenta Petra Porošenka. Podle Giulianiho bylo ukradeno a odvedeno z Ukrajiny více než 100 miliard dolarů. Je to víc než jen majetek Billa Gatese a Marka Zuckerberga dohromady, říká. Podle právníka Porošenko dostal příležitost a povolení krást rozpočtové prostředky Ukrajiny pod podmínkou, že se rozdělí s iniciátory této kampaně Bidenem a Clintonem. Giuliani dokonce hlásil poměr podílů 70:30. Porošenko získal pouze třetinu odcizených prostředků. Chopili se moci, zničili obrovskou zemi ve středu Evropy a nyní se snaží ospravedlnit kruté zločiny demokracií a změnu kurzu na Ukrajině. Je to podvod, na Ukrajině se nestalo nic jiného než loupež, říká pan Giuliani. Fakta ukazují, že korupce na Ukrajině byla tak obrovská a hrozná, že prezident byl povinen požádat o vyšetřování USA Ukrajina. Impeachment je součástí přikrytí demokratů, jejich tedy jednání, vydírání, úplatkářství a praní peněz Bidena a Porošenka na Ukrajině přesahují všechny hranice. Také DNC, což je Národní výbor Demokratické strany USA,
se spikl s Ukrajinou, aby zničil kandidáta Trumpa. Porošenko a jeho spolupachatelé přímo zasáhli do amerických demokratických voleb a za to budou odpovídat v plném rozsahu, dodává. Jinak ten článek je velmi dlouhý a najdeme v něm i rozhovor s panem Giulianim. Je to z 15. května 2020 a jak je vidět, tak určité figury Bažin to mají skutečně velice, velice nahnuté a není to jenom pan Biden anebo ukrajinský Petro Porošenko, ale zdá se, že stále více se smráká zejména nad Billem Gatesem. Jinak ten rozhovor s panem Giulianim jsem získala díky serveru voda.ksb.eu, díky diskutérovi, který se říká Taurus a který tam dal odkaz. Nicméně ten rozhovor jsem, myslím, již někde viděla a jak potom tady jde dál ta diskuze, tak ano, on se objevil už koncem roku 2019, nicméně od té doby je přelomové to, že jednak vyšel na ukrajinských médiích, jednak o tom informovala televize a navíc následovaly další tweety s upřesňujícími informacemi a fakty právě pana Giulianiho, tak myslím si a doufám, že nějaké to vyšetřováníčko pana Bidena a spol už by skutečně mohlo být na spadnutí a že už by to nemusela být jenom taková osamocená akce, ale konečně všichni na to čekáme, už by se mohl ten proces se zatýkáním a následným vyšetřováním neokonů či Bažin, představitelů amerických státních elit, rozeběhnout. Tak uvidíme. Ale jak jsem již říkala, velmi hustá mračna se stahují nad Billem Gatesem. 17. května na serveru Great Gamaindia nebo Great jako velký Gamaindia.com vyšel článek s titulkem Italský politik žádá zatčení Billa Gatese za zločiny proti lidskosti. Ten článek nebudu překládat, nebudu číst, nicméně je na tom vidět, že tlak na to, aby Bill Gates a Melinda, doufejme také, byli vyšetřováni, takže ty tlaky nebo ten tlak se stále stupňuje a osobně se domnívám, že to už nemůže dopadnout jinak, než že budou vyšetřováni a že budou také odsouzeni a že spolu s nimi padnou i mnozí jiní. A poslední zpráva bude od nás ze včerejších parlamentních listů. Bude řev. Vláda chce podpořit spolky připravující lidi na obranu státu. Vláda kývla na novelu zákona o zajišťování obrany České republiky. Znamená to, že stát bude podporovat ty spolky, které připraví občany na obranu státu, a to nejen finančně, ale i bezplatným zapůjčením nemovitostí nebo vybavení rezortu obrany. Píše to server iDnes.cz. Na záměr, který vláda odsouhlasila, by ministerstvo obrany mělo ročně vynaložit 275 milionů korun. Posilujeme vazby s veřejností v této oblasti a motivujeme ji, aby měla možnost se angažovat, a to i jinak, než třeba vstupem do aktivní zálohy. Uvedl k tomu šéf rezortu obrany Lubomír Metnar, podle něhož jde o důležitý krok k zapojení branných spolků do přípravy občanů k obraně státu. Lidé by se podle nového systému měli připravovat na obranu státu už v době
míru. Nyní žádným zákonem motivováni nejsou. S povinným zapojením se počítá až po vyhlášení stavu ohrožení státu nebo válečného stavu. Do systému by se podle ministerstva mohly zapojit například spolky zabývající se zdravovědou či sebeobranou nebo střelecké spolky. Přispět svou činností by však mohly i kinologové a radioamatéři. Ministerstvo obrany by vedlo seznam spolků i jejich členů. V prvním roce by podle serveru iDNES ministerstvo obrany rozdělilo mezi branné spolky 141,5 milionu korun, v dalších letech pak 143 milionů korun. Tak to je celkem obrat ještě před necelým rokem, nebo spíš před půl rokem. V září, myslím, to bylo, vydávalo nebo dával pan Hamáček návrh zákona na likvidaci domobran. Potom ten zákon byl upraven a v návrhu předložen tak, že to slovo domobrana v něm nezaznívalo a že byl učiněn takto pokus o to právě naopak ty spolky typu domobran před tím zákonem vlastně jakoby uchránit. No a nyní přichází pan Metnar s tím, že se bude vytvářet systém pro obranu státu, do kterého by se měli lidé zapojovat prostřednictvím různých spolků. Tak vážení přátelé, to se zdá jako vývoj správným směrem. Možná je to první úplně mini krok v tomto směru zase ke zvýšení naší suverenity. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.